všestranný sportovec, ale především statečný člověk Emerich Rath v seriálu o lidech z Prahy. Rumunské výsostné území v Praze, Morzinský palác v Nerudově ulici. Mimořádná kolekce 44 obrazů Františka Kupky dorazila z Ameriky na kampu. Začíná další vydání pravidelného magazínu z Metropole. Vítám vás u přehledu pražských aktuálních zpráv a nadčasových zajímavostí. Říkali mu all-round sportsman, neboli všestranný sportovec, a pravdou je, že najít v české sportovní historii muže, který by se na vrcholné úrovni věnoval tolika sportovním odvětvím, je zhola nemožné. Emerich Rath. Je tam obrovské spektrum sportu, které dělal. Zajímavé na tom je, že byl ve většině z nich úspěšný. Není to jenom, že by ho bavila většina sportu, ale on jich opravdu vítězil, takže získal přes 500 různých ocenění po celé Evropě. A to i v takových nesourodých sportech, jako to, že obhájil titul mistra Německa v těžké váze v boxu a zároveň se krátce poté účastnil olympiády v maratonu a ve vytrvalostních závodech, což je kombinace dneska, kterou málo který boxer by zvládnul. Kromě boxu a dlouhých tratí dominoval také v lyžařských disciplínách a tady zase v mnoha kilometrových závodech. Jeden z nich se pak stal určujícím pro celý zbytek života, ale k tomu se dnes ještě dostaneme. Emerich Rath se narodil roku 1883 německým rodičům v Praze, kde také s přestávkami prožil největší část života. Jako 14letý nastoupil do učení v tomto kdysi slavném obchodním domě u Rota. Tady později vedl i sportovní oddělení. Šéfoval i sportovnímu obchodu ve Veletržním paláci, než si zřídil svůj vlastní obchod, který se stal doslova legendou. V pasáži spojící příkopy s ovocným trhem. Původně ta pasáž vypadala tak, že byl zasklený dvůr, takže pod tou prosklenou střechou měl svůj obchod, kde prodával především zůstatky vojenského vybavení po americké armádě. Takže tam nakupovali trampové, různé stany, plachty. Viděl jsem ho tam vždycky stát v sobotu odpoledne v turistickém oblečení s baťohem, s dýkou, teda jednalo se spíš o lovecký nůž, který měl u pasu, široký klobouk, stál na stanici a díval se doprava, doleva, dopředu, dozadu, prostě otáčel se tam a zřejmě proto, že si dělal živou reklamu svýho obchodu. Tehdy já jsem hrával jako žáček za LTC Praha a vždycky jsme dostávali jakoukoliv výstroj od těch starších a pamatuju se tehdy, že byl v Praze jediný sportovní obchod, kde se prodávala kanadská výstroj. A to byl právě pan Emerich Rath. Emerich Rath pomáhal sportovcům, zejména když nemohli něco sehnat. Já jsem hrál závodně stolní tenis a potřeboval jsem především míčky, protože ty normální byly strašně šišaté a člověk se do toho nemohl pořádně trefit a chodilo to mimo stůl. Takže Rath měl barny a docela laciné za 10 korun a to byly míčky kulaté, pěkné, s těmi se dobře drajvoval. Byl to zarostlý chlap, byl to takovej tramp, dá se říct. Prodával všechno možný pro trampy, pro skauty a všechno to. A hlavně ale měl tu kanadskou výstroj. Já se pamatuju, že jsme tam chodívali nejenom pro bruse a výstroj, ale i pro hokejky. On byl tramp, on byl turista, on chodil po Praze, měl dlouhé takové manchesterové kalhoty, takovou rozpáranou bundu, zamračený trošičku, ale fajn člověk. V Praze jsou se jménem Emericha Ráta spojeny i další adresy. Dlouhá léta žil tady, v Příčné ulici, a bydlel i na Karlově náměstí. Všichni, kdo ho znali, vzpomínají na něj jako na mimořádně charakterního muže. Své morální kvality dokázal Emerich Rath mnohokrát, například za druhé světové války. Právě ve sklepě toho svého obchodu skrýval jednoho německého žida. A tudíž byl tedy antifašista, což dokládá i ten fakt, že po druhé světové válce mohl zůstat v Praze. A během protektorátu se nepřihlásil k říšskému občanství, což mohl, protože přineslo by mu to mnohé výhody, ale přesto to neudělal. On se cítil loajálním občanem Československa tehdejšího. Po válce ještě několik let provozoval svůj obchod se sportovními a tramskými potřebami a právě jeho sortiment zasáhl do jeho osudu. Po roce 1948 si komunisté vzpomněli na americké vlajky za výlohou. O obchod samozřejmě přišel
odešel a navíc ho čekalo jakési převýchovné vězení ve svatém Janu pod Skalou. Po návratu z tohohle toho ústavu mu byl vyměřen velmi nízký, ten nejnižší důchod 370 korun, takže samozřejmě se nějakým způsobem musel živit, tak pracoval jako pomocný dělník a různé příležitostné práce. Dokonce prodal Náprstkovu muzeu část unikátních exponátů, které si přivezl ze svých cest do exotických zemí. My jsme našli v Příruskové knize dva záznamy, jeden z roku 1954, jeden z roku 1956 jsou to předměty doslova z celého světa. Ale našli jsme i takový kuriozní příběh, že nabídl 10 obrazů indiánských, které byly tak zamořeny štěnicemi, že si je musel vzít zpátky a museli být spáleny. Ještě v té době běhá, účastní se Běchovic a zvládá je za méně než hodinu. Emmerich Rath byl velkým propagátorem zdravého životního stylu. Nekouřil a nepil a dokonce byl zapřisáhlým vegetariánem. Jako vegetarián byl velmi důsledný. Vezměte si, že on zůstal vegetariánem i během první světové války, i během vazby na gestapu, i potom ve vězení, teda v tom komunistickém kriminále, což jsou okamžiky, kdy spousta lidí by asi upustilo od svých zásad, ale on byl opravdu vytrvalec nejenom ve sportu, ale v těchto věcech. Celoživotního optimistu Emmericha Ratha čekal smutný konec. Vrátil se na Broumovsko, kde strávil část mládí. Poté, co se nepohodl s bratrancem, skončil jako bezdomovec. Umírá 20. prosince 1962 ve věku 79 let. Petr Sojka, Česká televize.